Kid Icarus je hra na NES a nic mi to neříká, tak jsem na to zvědavej. Co to bude zač? Ještě bych měl asi vypnout tuhle tu šipku, která mi tam vždycky překáží. Tak, moment. Tak. Je to. Takže já jdu na to zmáčknout start. A nebo pokračovat. Takže to bude delší hra. Ale vypadá přehledně. Jo, já jsem ten letec, co letěl do toho, ne? Do slunce. Tak jsem tam rozstavil lepidlo a schořel, nebo jak to bylo. Půjdu ke mně. Srdíčka, který mizej, tamhle nahoře něco se objevuje za ně. Jo, to je jako, že mám dvě jenom. No, takže to je jenom počet, to bude nějaký skóre asi. Tady je nějaká díra. Až vás zabijou, tak se tam podívám. Je. Ježíš Maria, kolik jich tam je? To je nekonečno, nebo co? Hele. Ne, počkejte. Nemůže skákat tohleto. Střílení. Doufám, že byly všechny už. A to asi tam nemůžu nikudy. Vypadá, že já nic. Můžu střílet ještě nahoru. Plazice. No, to je asi všechno. To je nějaký urvaný sloup. To je asi jenom tak pozadí. Co je tohle? Nemůžu vylíst. To je nějaký divný. To tady nebude jen tak. Nebo jo. Ne, já jsem chtěl. Co to je? Prázdná místnost. To se objeví boss. A nic není? Co to je za záhady? Aha. Já chodím takhle skrz jeden obraz. Počkat, ale to tady jsem teda taky... Aha, a zpátky už nemůžu, dobrý. Jsem vyřízený. Cože? Mám jenom jeden život, nebo počkat, pauza, tady něco dělá. Skóre nula? To buď jsem za celou dobu neudělal žádný skóre, nebo mám prostě jeden život, to je divný, ne? Skóre, život, teda ty srdíčka, nějakou životnost tamhle mám asi. Síla, že mám šípy, nějaký zbraně, poklady a nějaký nuly. A tamhle nahoře byla mapa, ale tam nic nevidím. No, dobře, takže ještě jednou. Ale mně tady přijde, že já když se chci otočit. No, tak to mi jenom přijde, ono to jde. Přišlo, že jsem vždycky takhle došel, chtěl jsem se otočit a on jenom couvnul a neotočil se. No a co když teď já půjdu sem? Aha, já tam ani nedoskočím, tak to jsem se zabil úplně zbytečně. A moc tam taky nedoskočím, no. Nemůžu třeba ve vzduchu máchat křídlama, nemůžu. No, teď jsem se tady úplně zbytečně. Oni se tady objevujou, já myslel, že by někač šli. A to jsem se tady mohl nafarmit. Jo, tamhle moc šli. Tak přece jenom. Tohle je nějaký divný. Ale to je normálně divný asi, to tam má být. No, co se stalo? Asi, že mě trefili, tak mě tamhle ubil pixel na té životnosti. No, ale když spadnu dolů, tak jsem hned tuhej. Takže tyhle všichni, co se tady teďka objevujou, tak jsem minule asi pozabíjel. Že bych tady měl klid teďka. Co to je? Oči. A nepřátelé taky chodí skrz, taky. Co to je za blbý nepřátelé? Oni odešli. A už jsou tady zás. Wow, velký půl srdce.
tak pojďte nějak, abych vás mohl trefit hezky. Další půl srdce, k čemu to je? Za 5 srdcí. Ne, do díry ne, tam nebyla nějaká harfa, už jsem zase vyřízený. Co to je za věci? To je to nějaký kód? Nějaký. Jak jsem na tom? No, furt nula. Takže to hraju furt znova, abych nehrál potom na poslední život všechno. Já musím držet, abych vyskočil vejš. Tady budou padat, že jo? Padejte. Teď. Nevědí kam jít. Proč je tady ta díra, ty dveře? A vrátit se přece do těch dveří už nemůžu. Že je to tam jenom tak prázdný. Neměl jsem tam něco udělat náhodou. Nech mě! Takže se tady objevuje jen tak ze vzduchu, to je trošku divný, no. Skákat neumíte, tak vás tam nechám. No, už jsou tady ty divný nepřátelé. Tak jeden je snímnutej a oba taky, ale ten jeden utek. Je tady nová sada. Teď nevím, jestli oni budou chodit furt dokola. Co je? Já jsem propadl. Když dám dolů, tak propadnu. No tady ne. Tady to zkoušet nebudu radši. Nad tím nicem. Musel jsem. A tam byla jednoduchá podlaha, takže. Čím to si beru? Tady je zase ten divný strom. Hele? Je, to jsem si mohl vyžrát. Do prčic. Já se tady nesmím schejbávat. Jdu tamhle, kde je strom. Tam to bude zajímavější možná. Takovýhle nepřátelé, který tady lítají sem tam všelijak. Nemám rád. Do prčic. Už tam byla nějaká smrt. Už jsem zase vyřízený a zase půjdu znova, ne? Počkat, nebudu mačkat start nic. Jenom tlačítka, on se to možná odmáčkne. No, nebo neodmáčkne taky. Tak musím start. Tak to teda nevím. Takže teďka nic mě nezajímá, chci se dostat jenom nejdál. Ještě se jednou podívám sem. Přece by to sem nedávali jen tak. Co když spadnu do kyseliny? Aha. Jo, zabíjí mě to. Tak jak to, že mě to na poprvé nezabilo? Tak to teda nevím, co to má znamenat tohleto. Tady je to ještě takový v pohodě, sice je blbý, že nepřátelé se tady objevují z ničeho. Tady ty druhý nepřátelé už jsou úplně blbý. Nevím, jestli má smysl je vůbec zabíjet, nebo radši jít takhle nahoru. Teďka oni všichni chcípnou asi, když přijdou na řadu, jako tady. Jsou mrtví dávno. Nevím, proč jsem to sebral, že mi to nic nedalo. Tak, tady je smrtka. Au. Aha, se zabít nepůjde. Malý smrtky tam šly. Já dělám něco blbě. Mám tady ty sloupy nějak rozstřelit, že jsou takhle naprasklý, díl držet něco, nebo...
Můžu nahoru střílet, plazit se. Proč bych střílel nahoru? Nic není nikde. To je nějaký zvláštní. Proč můžu jít sem, když tam jít nemůžu? Proč je tady tenhle divný strom? Má být jenom jako dekorace? Ještě jednou jdu tady do dveří. Nech mě, tak sem skočím a tady nahoru. Ne. Je to normální? Počkat. Oni mi to zavřeli. A dolů nemůžu střílet, protože tam dole byly nějaký divný kostky pod tou vodou. Nemůžu, ale tam bych se stejně nedostal. Tohle musím ještě rozstřelit. To nějaký klíče nebo co to je? Abych z toho měl srdce, no a to mě nezví počkat. No a teďka tady mám normálně všechno, no. No takže opravdu to je asi nějaká jednoživotovka divná. No, všechno zmizelo, než já se tady nastavím. Ne, tak teďka půjdu touhle stranou. To je zajímavá funkce, že můžu prolíst zleva doprava. Tak tady jsou nějaké dveře. Tady tentokrát už něco je. Jsou ještě horší nepřátelé. A celý srdíčka dávají. No, sakra, jsem to chtěl jenom sebrat. Jsem si pořádně neprohlídl, jestli tam něco bylo. Asi nebylo. Co s ním? Když je takhle vyděšený, tak možná mě nezabijí. Rychle sem. Tak hele, nějaký bonusy. Mě to vykoplo. Ale aspoň tady zmizeli ty nepřátelé. Ježiš. No a teď spadnu dolů a jdu zase celý znova, jo. To je dost zlý teda. No, ještě je tady smrťák. Tady pošle malý smrťáky. Můžu je zabít, můžu. Tak, jste nečekali, co? Nevím, jestli do něj mám vůbec střílet, jestli to k něčemu je. To je nějaký plazící se pták po zemi, nebo co to druhý, co to je? Jo, to, já myslel, že leze další pták a ono to vylezlo něco. Vy parchanti, pojďte sem. No jo, oni jdou. No a oni zastřelí tady nějaký ty vlasy ze země. A jsem vyřízený. To se nedá. Jsou normální. No se od začátku, co to je za šílenost? To se teda asi moc daleko nedostanu teda. No, ani žádnou zbraň neseberu, nic. Teď musím dělat něco blbě. Proč sem dávají prázdné dveře? To by mě teda opravdu zajímalo. Tady dole jsou takový divný kostičky pode mnou. Vpravo. To normální? Nevím. Možná tohle jedno tady jen tak, no dobře. Ještě nebylo možný, no. Ale že tady za celou dobu nedostanu žádný životnosti a nic? Nebo ty srdíčka mám nějak tady používat? Vypadá, že to nejde. Se můžu jenom dívat. Poklady, zbraně, mapa. Síla. No, mě teď akorát zabijou.
Na co mám to střílení nahoru, že by tady na ty? Možná. Možná tady mám nazbírat 100 srdíček a pak se něco stane. To je asi nesmysl, to bych tady mohl kempit. Pojď dolů. Já to úplně tak nemyslel. No, tak tady přijdou nový. Takže tady mám kempit, jo. Tak počkat, já to posunu sem. Že tady už začnu být v riziku toho, že spadnu. No teď už úplně. Tohle si radši nevemu. Tohle si vemu až přiletěj. Tak. Mám 59. No to stejně v životě nevyzbírám. Tady budou teďka padat. No, z toho dostanu jednu. Tohle vemu. Počkat, já jsem to chtěl vzít vlastně tou druhou stranou. Tam byly ty dveře a různý bonusy. Takže takhle. Tak skočím do dveří. Tak. Tady jsou tyhle ty celosrdíčkáři. Ty mě tady zabijou. Zabili mě. Já jsem měl 94 už. Ale podle mě to nic neudělá. A nebo mě to možná vylečí. To je nějaká divná hra. To nemá ani žádný konec. Jenom tady, tohle ani kód nebude, že jo? To má jenom 28, to je nějaký výpis paměti nebo co. A kdybych nedělal tady na začátku blbosti, tak bych se tam nějak aspoň těch 100 jich nazbíral. Já jich nazbírám 100 a uvidím. Podle mě to ale vůbec nic neudělá. Ale třeba se pletu. No, tady po jednom to nemá smysl tady řešit. Já si tady teda zůstanu. No jenže když je tady budu se nabírat, tak oni mě budou zabíjet. No, pojďte další, tady jsem na vás připravený, ty dvě nový, pojďte. Jestli tam budete lítat takhle dokola, žádný dvě nový nepůjdou, jo. Tohle už se nevrátí. Ale nová sada. 65. To si tady počkám, to je bezpečnější. Možná. Bude další sada, já to vím. Asi nepůjde. Sakra. Můj plán zklamal. A není tohle to zároveň nějaká zbraň? Že mi to neřekli jenom? Že to všechny zabije, ještě navíc mám nějakou speciální zbraň. Podíváme se? Ne, nic. Tak poleďte další. No, tamhle to mi zmizí. No. Já se tady skrčím a ono mě to zabije, já už to vidím. 105, no, 105 srdíček, k ničemu. 110. Počkat, to zase jdu blbě. Třebu tudy. Tady nevím, jestli mám bejt, protože tady je to nebezpečný. Tady asi nebudu. A tamhle byla divná kostka. Já půjdu až do těch druhých, tam to bylo lepší. Co to? Tady nějaký ten? Květináč jsem sebral. Tak co, když si vemu tentokrát tohle? Nemůžu se hýbat. Mě to vyhodilo. To jsem si vzal asi blbej.
No dobrý, tak pokračuju dál, no, ale nevidím to moc růžově. Nemůže být přece normální. Spadnu a můžu hrát znova. Lebza. Vůbec nevím, jak se toho mám bránit. Tady ten malým prdělům to bych ještě chápal. A zase jsem se nikam nedostal, tamhle nahoře bylo něco zakrouceného. A to je jenom proto, že jsem se teďka zaobíral tím sbíráním 100 srdíček. Teďka půjdu úplně nahoru, tam k tomu zakroucenému. Bude už něco musí být, není možný tohleto. Nějaký obchodák nebo něco. Ježiši, kolize tady jsou nějaký trošku divný. Červové chodějí tak napůl v těch kostičkách, zaražený. Tak, úplně na vás kašlu. Když si vám tohleto. Tak. Vůbec nic nezbírám, je mi to jedno. Tady do těch prvních dveří ani nepůjdu, to je úplně zbytečný tam chodit, když tam nechci nic sbírat. Ale mě to nacuclo. Je to si po svým. Hele, oni když tady lítají, tak tady není ten prděla, co tady čepoval to pivo. Teďka bych mohl zkusit třeba tohle. Já to nechci. Proč jsem si to bral? Měl jsem jít rozstřelit ještě něco dalšího. Tak možná tady v tom bonusu jsem měl něco najít v těch správný bedně. Nebo čbánu, nebo co to je. No už je to tady. Ne, mám dost životnosti, mě ještě nikdo netrefil vůbec ani. Takže se zabiju, abych to měl rovnou z krku. 28, ne 2A. A osmička je dáme na začátku. Tak takhle by to nešlo. Je mi na tom trošku divný, že já když umřu, tak tam není žádný to startovní menu a nic, jenom ten divný game over. A nazdar. To vypadá, jako by to byla potom nějaká nedodělaná hra. Ale to úplně nevypadá. No, tak mi to nejde kvůli ním. Po určitou chvíli prostě všichni na té obrazovce umírají. Asi hraje nějaká hudba, když vemu tu harfu. A teďka, že tady lítají tyhlety, tak tady není smrťák, to je dobrý. Ne, jsem chci nebo nechci? Jo, jsem chci, dobrý. Teďka ještě je otázka, jestli jsou tam po každý jiný věci. Jsou. Takže nemusím hledat, odvírat nějakou jinou, prostě do nějaký střely. A dokud tam nebude lepka, tak to vybírat, nebo teda aspoň odvírat. Nic užitečného jsem tam zatím nenašel. Můžu se nestříhat nahoru. Tak opravdu jsou tohle stromy. Má tam nahoře korunu, tam ty byly nějaký očesaný. Nevím, co tady s tím lebzákem mám dělat, ale podívu jsem to přežil. Malí lebzáci, ty jsou horší. Já bych je měl možná vyřídit. Protože mě tady budou zabíjet. Teď tam byli všichni tak hezky pohromadě. Žába, nebo co to je. Tak, lebzáky jsem vyřídil. No jenže jsem, hele, jsem tady. Tady mě to zabilo minule.
to jsou jenom sloupy do prčic. Ne, tam už byl konec. Tam byl konec a oni pode mnou vylezli vlasy. Když nic jiného, tak aspoň tam se musím dostat. Takže taktika, co nejrychlejš líst nahoru. No a když skáču nahoru, tak on střílí šikmo nahoru. Respektive, no, trošku šikmo. Ježiši, já jsem byl už tady, ale střílel jsem ještě na druhé straně. Čeká, to musím zkoušet. Když jsem tady. No. A střílím. A nestřílím. Protože jsem vpravo a tam ten šíp doletí na kraj obrazu a přitom jsem ještě vlevo. Nebo tak nějak. Tak, a tady bych mohl ale, počkat, tady bych mohl vlíct do tohohle, aby oni zmizli. A zase hned zdrhnout. Oni budou zmizelí. No a hned se tady objeví jiný, ale to mi nevadí. No ale vadí mi tady, že je tady ta lebka. No, teďka zmizí, tak. Že teďka si můžu vzít, co chci. Srdce, mám si to brát. Jo, to zmizí. Aha, já nic jiného nemůžu. Jenom tu jednu věc, co si vystřelím. No tak to je oprat. No, mám ubráno, takže tady to nebude veselý. Nejhorší jsou ty vlasy. Jestli tam teda doskáču vůbec. No, už jsem měl na mále. Tady budou lítat malí lebzy. No možná, když jsou tady dvě velký lebzy, tak malí už nebudou. Budou. Co s tímhle? Teda nevím. Takhle ho prostě obskočit. Možná jo. No, už mám méně než půlku životnosti. To není dobrý. Tady je to těžký, tohle jsem ještě nikdy nezabil. Možná chce asi dvě rány. Tady budou vlasy pode mnou, takže rychle pryč. Ještě vystřelej. A oni vystřelej asi vodorovně, no tady budou další vlasy. No, dvě rány a on žije. No. Dobrý, dobrý. Vlasy. Rychle pryč. Nevím, jestli se objevují znova. A do dveří. Jsem tam. O, něco se děje. Dostal jsem total score, takže teď budu pokračovat už odsaď. Jak to vypadá? Total. Srdíček 12, životnost mi nedali, nic jiného nemám furt. A jsem v levelu 1, 2. Tak teďka předpokládám, že když umřu, tak budu chodit odsaď. Jo, ale tam, jak bylo to připojování, tak on to asi opravdu bude kód, takový sice jednoduchý, ale asi to bude kód. Jako, ne připojování, pokračování, myslím. Ne nová hra, ale pokračování je starý. No, teď jsem tu dělal chytře. Tohle bude tát pod mýma nohama, ne? No, nic to nedělá. Ale nesmím se tady skrčit, jinak propadnu určitě. Teď nechci... Hele, dveře. Nechci cílit na to, že je to budu sestřelovat. Jsou tady zlí? Jsou tady zlí, jdu pryč. No tak mě tady jenom strefili. Tam si asi mám nabrdat jenom ty srdce. Tady vpravo jsou nějaký svítící zdi. Ježíš, teď jsem tam chtěl zrovna jít a oni tam napadali tyhle čerové. A zase, já jdu tudy. Se na ně můžu vyprdnout. Dveře, doufám, že míru milovný. Obchodník. Oho.
můžu nakupovat flašku, což je za 480 srdcí, jo. Nejsou normální. 500 nějaký sud, 450 nějaký pírko. Já mám 42. Dobrý, no. Tak jsme si popovídali, vrátit se sem už nemůžu, tak nazdar. Mohl mít aspoň nějaký kšeft tady uprostřed vzduchu a ledu. A je po mně. Jsem vyřízený, ale teďka pokračuju tam odsaď, jo. Teď už je tady nový kód. Jo, v oboje ty řádky jsou kód. Aha. Dokonce i barevnej. No já to říkal. No jo, tak to můžu hrát 100 let. Když takhle pokračuje dál. Rozhodně chci sebrat nějakou zbraň, nějaký poklad, abych viděl, jak to vypadá. Tak to bylo ninjastický, tohle, co jsem provedl. Ani mě to nezranilo. Jo, ono to klouže, aha. Takže... A propadávám se taky, no, samozřejmě. No, pěkný, no, tak já tady šetřím na dětka, abych si mohl nakoupit. Aniž bych chtěl, teda. Počkej, tohle mi dá co? Jo, to je životnost, aha. Tenhle kalich. Kalich hořkosti. Počkej, ty... Já nejsem akční vůbec ve vzduchu. Já se můžu otočit, ale trvá to strašně dlouho, než se otočím. Ježíš, dětku, zachraň mě. Vyčistí obrazovku. No, dobrý, víme. Kecej rychle. Mám ještě méně, než jsem měl předtím, a to jsem sebral 3,5 srdce. 39. Dobrý, dobrý. Tady jsou taky nějaký dveře ulepky. Tam chci. Co je to zase za divnou... Se mě vždycky bojí, nebo co to, že tam tak řve? Tamhle je životnost. Hele, to je ta výběrová. Není. To není výběrový. Jdu pryč. Tak, ale zbavil jsem se lebzy. Ale zbavil jsem se i té životnosti do prčic. No, se těšil, že si doplním. Se červíci. Jenže jestli si tu zbraň mám koupit, tak na to v životě neušetřím. A ještě se tady takhle zabiju, ještě úplně se zabiju. Když mě nebyli schopni zabít oni, tak jsem se zabil sám. Takhle to nešlo. Takhle. Tohle vypadá docela jednodušejíc, než... Co děláte? Než ten minulej level. Mají velký hitboxy, takže jdou líp trefovat. Nebo dobře. Pane bože, červové, nechte toho. No to nejsou červové, ona to má křídla. Ďábelský oči. No, už mě tady zabíjej, ale to je životnost. Jsem si neměl brát teď, ještě přiletějí další oči, ty mě přizabijou a až potom jsem si to měl vzít. Červík mě přizabil. Kolik těch červů tam pro boha je? Počkat, asi jich zbavím. Tady byly lítavky. Tady nebudu. Mám 72 korun. To stejně na dětka nestačí, to bych tady musel všude kempit. Ale možná to... Až zase umřu, zkusím. Že by potom dědek mi něco dal. Se tam teda podívám, aby mi to tady vymazal. Zkusím na to skočit, jen tak pro zábavu. Třeba si to koupím za skóre. Předpokládám, že takhle se to kupuje, že si to... A nebo to musím sestřelit. No, každopádně na to nemám, takže to nejde. Nevím sice, proč dědek v krámě má jedovatou kyselinu po krajích. Počkat, počkat. To vemu tudy. No, tam je ta lebza.
Zabij mě, klidně. Proč já se tady opravdu chci zabít? Já nedokážu. Já jsem sem neskákal, proto jsem si říkal. Tamhle ale životnost. On se zblázní a pošle na mě vždycky tyhle malý prchaly. Stej prchaly. Nebo je to náhoda. Jdem takhle. Když si vemu životnost a jdu pryč. Tak, konečně trošku pevný půdy pod nohama. A zase lepka, nebo smrtka. A zase za dveřma. Ale tam jdu, tam jsem ještě nebyl. Takhle ji vymažu ze světa. Obchodník, ale vnější, hele, za dvacku. Za dvacku mi dá tamhle tu blbost. To je nějaký ten klíč, který mám rozstřelit, tam mám z toho srdce, jo, co to je za nesmysl. Za 210 bych měl plnou životnost a pírko za 390. Tak já si to koupím, tady tu blbost, abych viděl, jak to funguje. Tak střílením ne, tak skočením. No dobrý, no, jsem si to koupil a nevím, co mám. No. Možná mi přibyly srdíčka tím, že jsem si to koupil. Nevím, co to dělá. Do prčic. Takhle trapně. To je tím, že ono jak to skáče, jak ve vzduchu se to blbě ovládá. Ono to sice jde ovládat ve vzduchu, ale když skočím na jednu stranu a chci na druhou, musím dlouho držet, než on začne reagovat. No, já už jsem byl moc daleko, než jsem začal zatáčet. Takhle skočím a teď si to rozmyslím, no. Tak mě tady přizabijou. No, tak, ale tam bude někde ta životnost, ne? Takže tady to snad ne. Tady bude hned. To snad nevadí. Kost to seberu, když mě to tady nechali. Nebo že bych měl jít sem a tady to vystřílet a nabrat si pořádný prachy. Že ono to mizí, že jo, časem. Sem můžu taky. Hm. No to není zas tak těžký úplně. Lítají tak trošku náhodně, mi přijde. A nevím, když se pustí do mě. Lítají vždycky stejně, aha. Tak to by se vám mohlo stát osudným tady totiž. Takhle, tak. Co tamhle ten náhodě tam zkouší? Ten je úplně blbej. Tak pojď. Mhm, takže oni lítají všichni, mají nějakou dráhu vždycky. Kdyby to by šlo vychytat, ale proč tohle vypadá jinak? No a stejně jsem ušetřil, nebo našetřil jsem stovku, no, tak jako dobrý, no, ale k ničemu. Je drahota. Nebudu tady kempit. Tímhle je vymažu. 120. Ale pírko 450, jo. A jdu dál a tam je za 390. Mám 136. Tak pojď. Hej. Ono mu nevadí, že mu do něj střílím? To možný. Aha, jsme zase tady. No, tady mi spadli na hlavu, takže to nebylo chytrý. Ale tady, kdybych správně střílel, tak by to možná bylo bezpečný.
Ten začátek nemám vychytaný. A tady nelítá ta nahoře? Tak je to možný. Počkat, já můžu střílet i nahoru, tak si tady vymýšlím. No, to není tak přesný. Dvě stovky mám, no, to na pírko ještě nebude. Škoda. Já jsem úplně na pokraji smrti, někdo do mě zobne a je po mně. Než spadne další červ, kterýho tam nebudu předpokládat, že tam bude. Ještě další budou padat určitě, no jo, já to vím. No tamhle přes tu lebzu, nevím jestli přejdu. Skočit za ní, jak se mi to povedlo nějak předtím. Ježíš, další. Ne, tam ne, tam ne, tam ne, tam ne. Takhle. Tady. Jdi na kraj. Tak. A sem. Jenže mám 217, to je málo. Ale můžu si koupit životnost. Naval. Proč mě hodili takhle na tu kyselinu? Tohle mi dej. No, tak jsem se vyléčil aspoň. Jak to vypadá tady s tím? Furt nic? Tady budou zase nějaký... Chuj. Přeskakovadla. No jo, masakra. To ne, to nemám rád. Když je pod tím smrt. No, ještě tady budou lítat tyhle ty. Zatím žiju, nevím jak je to možný a jak dlouho to bude trvat. Ty červové tam pořád polezou. Musím tam jít. Můžu tady čekat. Já žiju. No, já jsem se nerozeběhl. To pak nějak divně skáče. Mi přijde. Jezdící plošinky. Brzděj na konci aspoň. Vypadá, že jo. To je ten lepší případ. Můžu skákat skrz ně. Doufám, že... Jo, a tady taky, tak. No, to je taky ten lepší případ, na rozdíl od Mária, kde se o ně zaseknu. A sakra, tudy nemůžu. A mne zaseklá smrtka. A mi vyhovuje. Přijede to až sem, nebo... To bude vypadat, přijede. Tam asi nevyskočím, to ani nebudu zkoušet. Jsem dost vysoko, mohl by tady být konec. Ježíš, vlasy, už to začíná. Jak daleko střílí, přes celý obraz. Dobrý. Je, tady na to se mám trefit. Aha, se na to musím trefit z druhé strany. Doufám, že to tam dojede teda. Co to mělo znamenat? Jsem byl v plošině. Tudy nahoru? Ne, tamhle doleva. Tady nějak nic neutočí. Budou vlasy zase. A je. Co to je? Něco novýho, ale barák. Nebudou dveře do baráku. Nic jo. A jo, nikdo. Je rád, že jsem přišel. Vem si tohle. Hele, zbraň dostanu. Zadarmo.
Síla. Větší síla, můžu rychleji střílet. Tak to jsem na to zvědá, jestli mi to k něčemu bude. Jsem zelený, jsem z toho nějak zezelenal. Jsem z toho, že budu moct střílet dál, ale já můžu střílet rychlejš. Lepší než nic. Ježiši, oni lezou furt. Rychle, pryč. No, ještě mě to málem zabilo. Ale jsem v dalším levelu, tak dobrý. A mám zbraň. Hehe. Teda nemám zbraň, mám sílu větší. Zbraň ještě ne. No tak už je to trošku akčnější. Možná až budu pořádně vylepšený a budu mít všechno, tak už to bude lehčí. Pojďte sem, když mám tu lepší sílu, tak si to tady vyzbírám. To pírko by mě zajímalo, to bych možná mohl líp skákat nebo plachtit nebo něco takového. Doprčit, no tak to teďka, já mám nula životnosti. Kvůli tomu, že jsem akční, tamhle něco je? Nějaký narozeniny, svíčka. Jo, ono to zabilo hnedka. Teď to zabije mě. Takže já můžu střílet rychlejš. Aspoň si teda myslím, že střílim rychlejš, nestřílim náhodou furt stejně rychle, ale jenom, že je to účinnější. No ne, myslím, že to střílelo pomalejš. Už tam lezly vlasy. Ale ne, tady nepřežiju teďka. Škoda. Co je tohleto? To nejde sebrat, to je asi jenom pozadí. Já jsem si skleknul a propadl jsem se do ničeho. Tak to... To je zlý. Mělo být nějak rozdělený to, jako jestli chci... Většinou se propadá plošinkou, takže dám dolů a ještě skočím do toho. A tady stačí dát jenom dolů a už je vymalováno. Kolik mám? 42. Stejně nic nenašetřím. A navíc si myslím, že ty důležité věci mi možná dají oni, no. Já nemám zase střelivo, když jsem na kraji obrazu. Kam šel? Těch teď bude padat milion, no. Jsem se taky mohl vybrat lepší čas. Se skrčuje, nebo? Co skrčuje? No. Uhejbá mojim střelám. Já bych chtěl nějaký lepší jak roztrojky třeba, moje oblíbený. Uf, už jsem myslel, že to nedám. Takže já tam teda nejdu. No a tohle je teda jenom prostředí, to není nic. Já myslel, že je to něco k sebrání, to je ale divný. No vlastně, zabij mě tady. Nějaký kyseliny. No, jsem ho trefil, ale chtěl jsem vědět, jestli by ho zabila ta kyselina. Vlasy. Do prči, celém. Mě to nic neudělalo, protože jsem z toho rychle vyskočil. Dveře. Co to máte za ceny pro boha? Životnost, to druhý nevím, co je. Ale je to dražší, to mi možná zvětší tu životnost. No, pírko za 4 kila se zbláznil. Kde bych to vzal asi? No, tady je velká svíčka. Kudy teď? Doleva nebo doprava? No, vždycky jsem si nažral. Tam jsou nějaký kořeny. Ale dveře. Tam chci. Nerušte mě. Nebude tam obchodník, že bych si tady nadbíral něco nebo umřel třeba. Kolik mám životnosti? Málo. Nebude tady obchodník. Ale jsou tady tyhle ty hodný bedny. Takže si vemu tuhle. Srdce.
Já nechci k těm kořenům radši. Červíci mi budou padat na hlavu. Opravdu, že jo? Zabijou. Co je tohleto? Ty kořeny. To se asi nesmím dotknout jenom. Teď budou padat na hlavu. Počkat, ale tady je to bezpečný. No jasně, padejte mi na hlavu. Zapte mě! Ne, tak já se zabiju sám. Ach jo, to je materiál tohle. Tak tam to začíná být těžký. Jedu na plošině a ještě mi padají na hlavu během toho. Tak já nevím, jestli to tady mám zkusit nakempit. Ještě ne. Ještě zkusím počkat do dalšího levelu, jestli se tam dostanu teda. Takže zase zkusím pádit jenom nahoru. Nebudu tady líst do dveří vůbec. Jenom do nějakých neznámých, kde jsem ještě nebyl, že by mi dali zadarmo třeba zase nějakou schopnost. Jak to? Vždyť tam byla jenom kyselina, na tu jsem zvyklý. No, mi se nepomohlo. Ty kolize jsou ale dobrý, že to trefuje, tak jako i když by je to normálně už dávno nemělo trefit. Nebudu se tady zdržovat zbytečně. Úplně zbytečný, nebudu nic nabírat žádný. Žádný srdce sbírat, vůbec mě to nezajímá. Jenom tak, když je to při cestě. No tady, možná jsem propad tím sloupem, ale to se mi nezdá. Řekl bych, že to byla normální nespravedlnost jenom. Tady se podívám. Jo, za 20, hele. To je zase tohleto. Co to sakra může být? Je to růžový jako moje životnost. Stojí to nejmíň. A co to je za tvar? Jako vypadá to jako klíč, ale to je nesmysl. Asi to vemu, když nepotřebuji nic, tak si to vemu. Mám 59, tam se nic nezmění. No, nevím. Tady se taky nic nezmění. Jo, změní, hele, já tamhle mám, on to asi bude klíč. Ale k čemu? A proč jich tam bylo milion předtím? Takže mám něco. Přichodíš klidně v kyselině, mě to nedovolej. Co bych to vzal tou druhou stranou? Nebo radši ne. No, tady je to lepší, protože tady jsou dveře. A já můžu vymazat nepřátele aspoň. A ještě si tady něco vemu. Klíč. Takže mám dva. Jo. Ne, nic nebude. Žádný sbírání, on zmizel. Tak. Ještě, že nemůžou na ty plošinky. Budete padat ještě dlouho, nebo?
to má znamenat? Ono mi to neskočilo. Ježiši. Takhle úplně zbytečně, kde nikdo nebyl ani. Tak znova. No, těsný. Tenhle ten žabikůh. Nevylezeš, doufám, nahoru. Takže, tady máme jedny dveře. Všechno zabiju. Nebudu se pro nic vracet. Tak a rychle pryč. Ať už jsem zase tam, kde jsem byl. Tam to bylo takový normální, kdybych aspoň umřel svojí vinou nějakou, a ne, že jsem umřel jenom proto, že to neudělalo to, co jsem chtěl. Co bylo tady? Tady to bylo, nebo to bylo jinde? No, tady byl nějaký tenhle obchod. $390, to v životě neušetřím. Čekaj, když takhle posunu nahoru, tak oni mi nebudou padat na hlavu. To asi bylo dobrý. Nebo aspoň uvidím, odkud padají. By mohli zmizet. No tak zmizej teď. Tak, já si asi něco vylosuju. Klíč. Proč jdu tudy? Co to dělám? To není dobrý, tohle to, co tady vymýšlím. Ale nezabíjí mě to vůbec. Mně se zdá, že to, mě to nezabíjí, ty vidle. Je to jenom nějaký design. No, to už jsme zase tady, aha. Mě spadnou na hlavu. No, teď jsem právě z té blbý strany, kde mi padají na hlavu, no, přesně. Radši jsem se nehejbal a nechal jsem si ho spadnout na hlavu. Teďka posunu to. No, teď aspoň vím, co se nade mnou děje. No, tady už jsem ale byl jednou. Oni půjdou zase dál. A ještě půjdou dál? Jo. Doufám, že nejsou naváděcí na mě. Vypadá to, že asi jo. To jsou blbí nepřátelé, ty nechci. Já chci červíky radši. No. Pryč. Jsi tady poslední, ty parchante? Tamhle je harfa. Proč já potřebuji tu harfu nutně? No, sláva. Rychle pryč. Jo, mohl bych si sbírat klíče, za první nevím, k čemu jsou, za druhý potřebuji rychle nahoru. To jinak můžu. Ježíš, už jsou tady zase. No a já už tady zase nejsem. Jak jsem tohle měl přeskočit? Asi ze zdola přes ty vidle. Tak tady jsem asi skončil v tomhle levelu. No, ale já jsem chtěl aspoň nějaký poklady, nějaký věci sebrat. Takhle se nikam nedostanu. Je divný. Že by to bylo takhle těžký. Tam ty blbý nepřátelé. Jako kdyby tam nebyly ty nepřátelé, který lítají skrz zdi. By to bylo ještě v pohodě.
si chodí v kyselině. Jo, on propad opravdu tou... tím sloupem. To není zeď. Proto mě to předtím pustilo dolů. Počkáte, já vás vymažu tady dveřma. 43. No i kdybych tam kempil, a já mám takový trošku pocit, že oni tam chodí pořád, ty nepřátelé, takže bych možná mohl kempit pořád. A nebo aspoň dlouho tam chodí. Bych možná něco i nakempil, no. A nevím. Tady na těch by se kempilo dobře, no. 60, 80 korun. Už jsem ho měl na hlavě. No takže tady, když je to náhodně, tak já tady vůbec nemá smysl, abych chodil do nějakých jiných dveří. Můžu chodit furt do těch samých. A co bych šel? Kvaják. Počkat, zabije mě tohleto? Zabije, no. Ale jako jenom při zabije. No, takže nakonec tohle to není nejhorší a nejhorší jsou ty noví nepřátelé. No, už jsou tady. Jak se jich mám pořádně zbavit. Kromě toho, že bych vlez do dveří. Počkat, teď si na vás počkám. Ne, oni odešli a přišli noví, tak to ne, to jsem si moc nepočkal. Bo rychle jako utíct nahoru, aby to vymazalo ten zavobraz. Tak rychle, dokud je to vraždí. Klíče nechci, já se chci dostat dál. Takhle. Takhle jsem měl skočit. Mě tady přizabil červík. Dejte mi už konečný dveře, teď už jsem kilometr nahoře. Vymazávací dveře. Krám. 500 za sud, dobrý. Vlastně. Dejte mi to za 1000, ne? Proč ne? No, tak tady si nic nekoupím, teda. To je nikdy nekončící tohle. Ale za chvíli to skončí, protože mi dojde životnost. A ta mi dojde teď. Tam už musí být konec někde. To nejde, tohleto. Já myslím, že jsem dohrál, tady nemám šanci. Protože to je do... Za celou hru jsem sebral jenom šíp. Takže mám účinnější střely, podle mě. Nebo rychleji jdou střílet a jsou účinnější, podle mě. No a tamhle mám nějaký zbraně a poklady. To vůbec úplně ještě mimo mě. Jsem teprve v prvním... V třetím pod levelu prvního. Zas mám pocit, že tam dělám něco blbě a je to úplně jednoduchý. Něco. Měl bych se podívat na YouTube třeba, jak se to hraje. Ještě jednou to zkusím. Zkusím tady nakempit ty peníze. To je jediná věc, co jsem nedělal. No já to potřebuju tady, to bych kempil týden, že jo, tady na tom. To potřebuju nakempit na těch lítacích. Tam by to docela mohlo jít. ...53, když zabiju tady ty všechny. 54, 55, 56, 57... No, jako taky možná by to mohlo jít, tak já to zkusím.
Tady budu týden takhle šaškovat a pak tamhle spadnu do díry. No a oni už nelezou, takže možná je to udělané tak, abych tady tom, na tom kempil, všechny zabil, vydělal si díky tomu hrozně moc peněz a pak si tam konečně něco i koupil. A s tím to potom bude normálně hrát třeba. Tak tady asi nikdo nevyleze. Nebudou ty lítáci. Zdá, že v každém tom levelu lítají jinak. No tak mi tady dodělaj. No. Tak sem nebudu chodit. A jako dají se tady vydělat prachy, ale ten... Nevím, připadá mi, že v každém tom speciálním lítacím levelu chodí jinak. Ale dobře, chcete to, tak já budu kempit. Tak, jestli někdo. Tady budou padat pár dávek. A koupil bych si to pírko. A to mi asi nějak nepomůže a na, nebo sud, na sud nevíš, neušetřím, asi to je drahé. Ale sud, co by mohl být sud? Nějaký brnění? Asi těžko. Teda fakt nevím. Takže sem už nelezu. Mám plnou životnost a zpátky už bych ani se nevrátil. Tak. Tady se bude kempit. Nevím teda. No, teďka tady mám pod sebou díru, to není dobrý. Tak tady se moc dobře kempit nebude. Tady. No tak to bylo přímo do něj. Další nejdou. Jdou. Ale to znamená, že když jdou vystřílet, tak by šli vystřílet i tamty, ty blbí. Ty hnědý, který nemám rád. Tady to je blbý místo na kempení. Když už je, se střelím, tak si to pak blbě sbírá. Pojďte. 126, furt málo, potřebuji 500 aspoň. Dobrý. Tady asi kempit nebudu. A půjdu někam, kde je to bezpečnější. Už mám půlku životnosti. To taky není úplně nejlepší. A když jsem se rozhodl kempit, tak tady není kde. Čekat tady dole. No, červíci aspoň. No, se podívám sem. Cože je to tady? No tady už je ten shop, 131, no. No tak to je pírko 390, jsou normální. Čev jde úplně do blbýho místa. Tenhle, tady by mohly padat. Jo, a ještě lítat tyhle, tady jako takový bezpečno. Že když to budu chtít sebrat, tak zase se mi to posune nahoru, no. Tak pojďte. Hezky, teď přišli hezky. Tenhle tam zase něco vymýšlí.
Já mám málo životnosti, tak dva zásahy a je po mně. 174 korun, málo. Málo, málo. 189. Furt málo. Ale už to bude polovina, kolik potřebuju. Tak teď jsem ho minul. Ale nevadí, on odešel a přišla nová várka a chybí mu jeden. Už jde, opužděný. A tyhle byly stejně lepší, když se nechají zabít takhle tady, tak. 209 a došli. No, tak musím jít někam dál. Tak možná takhle se to má dělat. To vemu radši tudy, tady to se mi zdá bezpečnější, když jsou tam vidle. A není tam krám. Čekaj, to já budu radši tady. V životě neseberu tohleto. Ne, do díry ne. Uf. Zůstanu u vidlí. 219, to je málo. Ale kdybych byl na kraji, tak by to možná šlo. Protože mě vždycky vlítnou až úplně ke kraji, já to zkusím. Tady. Tady nahoru. Tak se mi to líbí. Sem pojďte znova. Jsem ale posunul obraz, takže oni to budou dělat možná jinak. Ne, jsou blbí. Moje kempovací taktika. Oni došli. Sakra, 269. Taková hezká kempovací taktika. Ale ta se dá využít i jinde. Takhle být na kraji. Takže už vím, jak na ně. Červíci, ty by mohli ještě lítat tam ty páprdové. Vypadá, že ne. Jak to? Do čumáku mě to nesrazilo. Tady si teda naberu, protože tady padají furt, nebo dlouho. To aspoň využiju. No, ještě 109. Už došli. Jenže i kdybych si něco koupil, tak já mám 0 životnosti. Jo, to nepřežiju nic. Si můžu maximálně tak ušetřit na životnost. Tady dopadá další. Nejdou do další. Ježiš, to už jsou tady tyhle. No, tak ty mě hnedka dodělají, na ty taktiku nemám. Skáčou sem, tam, sem, tam. To budou skákat všichni sem, tam, sem, tam. Zbydou vždycky jenom dva. No. Tamhle vylejzám do ničeho. Bych asi spát a umřel. Ale teďka jsem musel jim hned. Sakra. Co to tady vyvádím? Jsem nečekal, že mu poletí tak daleko. No, poleť si. Ještě něco? 309. Furt málo. A hlavně ta životnost teďka. Mě tady trápí. Červíci. Vás víc nebude? Bude, já to věděl. Ne, nezabíjejte mě, vy malí prdi. Srdíčko mi zmizelo. No, teď jsem si posunul obraz. Ale už to byli stejně asi všichni možná. Ježíš, zase tyhle. Ne, já budu tady. Tady už to mám nacvičený. Na té straně. Tenhle je nějaký jiný. Skáče nějak jinak.
odešel. Dobrý, doručej mi to až do náruče, tak se mi to líbí. Teď jsem netrefil toho prvního a to bude moje smrt. Nebude, ku podivu. Ale ten to tady nějak přežil. 366. A došli, sakra, zrovna když je tady chci teďka. Takže když docházejí, tak to znamená, že se to takhle má dělat. Krucinál, červíci. Mě utekli. Důležitý drobáky. Ne, zase jsem si posunul obraz. 371, abych měl těch 390 za chvíli. Si to rozstřelím, protože chci srdce. No malý srdce, no tak to nechci. Oni mi padají před čumák. Se bojím. To se bojím. A bylo moc nebezpečný na mě. 383. Jenže tady jsou vidle, ty mě zabijou. 87, já na to ani nebudu mít. 390. A bylo to vůbec tady někde. A teďka skočím do vidlí a je po mně. Připadá, že předek toho člověka je míň choulostivý na napíchnutí se na vidle než záda. Dobrý. Tudy nemůžu. No. A ještě pode mnou vlasy lezly. Tak já tady kempoval takovou dobu, abych měl 390. Ani jsem tam nedošel. No, ale tohle byla jedna z taktik, která by mohla fungovat. Proč jsem měl tak málo životnosti vůbec? Co se mi tam dělo? To zkusím ještě jednou, touhle taktikou. To vypadalo, že všechno vycházelo. Tak, všechno nazbírám. Oni mi neublížejí. Kdyby mě poprvé zranili až tam, kde jsem byl teďka, tak by to bylo celkem dobrý. Tady dole jsem, myslím, nekempil, takže teďka si tady nakempím to, co mi tam chybělo. Měl bych 390, ale já myslím, že ten krám byl někde níž. Je ten žabikůch. Z něj asi vypadlo srdce, ale někde za obrazem, takže mi zmizelo. Takže jsem se okradl opět. Tak to tady nazbírám, no, mohl bych jít o skot vejš, abych nemusel čekat tak dlouho. Ale vejš bych to už posouvat neměl, tam bude nějaká plošina, ono to zastaví. Tak, mám 66. No, takže už došli. Můžu chvíli v klidu jít. No, tady je... Tady vůbec nemusím nic řešit. Na ním nalezu. Vlasy vylezou, zalezou. Vylezou teďka tady, já vůbec nevím, jestli jdou zabít. Ani to radši zkoušet nebudu. Mám plnou životnost. Hlavně si musím pamatovat, že tam nahoře pode mnou vylezou vlasy. Už by něco mohlo zase chodit, ne? Už jsem dlouho nic nezbíral. Podívám se sem. Je, on tam skákal. No, tohle je shop, no, takže já tam sice to nakempím, ale nemám to pak kde koupit. No, uvidíme, tam bude třeba ještě další a ještě levnější. Sem, pojďte ke mně. Takhle a sem. Já se nepůjdou tamhle nahoře. Oni možná chodějí. Ale padali za obrazem. Osmdesát. Ještě hodně, no.
64, po čtyřech to tady sbírám. No takhle nevím teda, jestli se to má dělat, to se mi taky nějak úplně nezdá. To vemu teda tudy. Já počkat, já jsem na tyhle měl tu taktiku u kraje. Jenže tady žádný kraj není. Budu mít taktiku tady. Musí chodit takhle blbě. Počkat, oni chodili tady, tak takhle je zastřelím. Takže mají jinou teďka. A ta byla taky v pohodě. Sakra, jeden mi proběh. 158, to už je veselější. On proběh a už se nevrátil. Mhm. Jo, ale tady jsem chtěl jít sem. Takže tady jsem udělal tady, takhle tady je, chci takhle zabíjet. A tam na druhé straně bych měl i červy. Ale zase tam nemám ten kraj. Ale tady to bude stačit. 198. Takhle se mi to líbí, když to pořádně přibývá. Takže se tady rozdvojili. 213. Pojď. Nějaký cizí. Cizí oko. To nepatřilo k té formaci. Tak pojď sakra. No. No vidíš. Dělá cavy. Ale další. Caviky a pak stejně přijde. No. Teďka můžu do bydlí. Přijdou další? Ne, tady už nepřijdou. Budou červíci. Červíci jaký už nechodí. A teďka chodí. No, teďka, když už tam není podlaha. Sakra, jsem se okradl o červy. To je blbý. No to nevím, jestli mi teďka bude stačit. Ale tam stejně nebyl ještě krám, takže... Kdo ví, jestli se toho dožiju vůbec. Někdo mě kuchnul jednou. Takže už to nemám. Ale furt lepší než předtím. Předtím jsem byl úplně tuhej. Mohl bych jít nahoru, ale kdo ví, co by se stalo. A navíc se mi to nějak nedařilo. Ještě bych posunul obraz. Červy by přestali chodit. Tak, lepší na jistotu. Sakra, tady jich je. Tak, to už je všechno. Já jsem se málo rozeběh. Já rychle do bezpečí, tak. Teď je to nějak vyřídit a vyřizovat, furt. Vyřízeno a vyřizovat. Možná škoda, že oni zmizejí ty ostatní dva. Všechno. Kolik mám? 302. Jsou červíci, ale není na ně místo. Tak až teď. Si počkám, až sem budou padat, nebudu to posouvat nahoru. 306. Já to nechci vidět, jak to dopadne. Že jestli to dopadne tak, jak si myslím. Protože si ušetřím na to pírko, seberu ho a hned umřu.
Nebo na něj ani neušetřím. Ale červové. Co blbnete? Já jsem se tady od nich nechal nějak nachytat blbě. Padni někam. Tak. Pojďte hezky další. Tak, ke mně, tak. A další. Tak se mi to líbí, jeden sice padá do díry. Má 372. Už na to skoro mám. Červíci. Tak, pojďte. No, kam jdete, blbci? Ke mně. Oni šli takhle přes obraz. Aha, oni na to šli chytře. A jenže já jsem posunul. Ne, dobrý. Jdou znova. 382. A zase došli. To snad není pravda. Možná, kdybych tuhle to nevzal, tak by tady nepadaly tyhle ty klíče. A já bych místo toho měl prachy za červy, který mi spadly na hlavu. 386, teď už na to budu mít. 390, mám na to, dejte mi obchod. Chci pírko. No, takže teďka už šetřit nemůžu. Životnosti mám přes půl. No, teďka mě volízly ty hráby a nic mi to neudělalo, ale kdybych se otočil zády, tak mě to sejme. Už jsem vypozoroval. No, tak tohle nešlo. A musím jít pryč, protože tady jsou ty... Tyhle. No, mě to zabije. Tak to nevím, jak se má hrát tohleto. Tady bych měl asi proběhnout to nahoru, jako jsem tomu utíkal dřív a jsem chtěl furt zabíjet. Tak zkusím to ještě jedno a teď už to jenom proběhnu, abych viděl, kam jsem se to vlastně chtěl dostat, jestli se tam vůbec dolezu, protože já když je teďka zase nebudu zabíjet, tak oni mě tady budou všude otravovat a zabíjet mě, no. A jestli tam vůbec nějaký obchod ještě bude, to se ani nedozvím, když se tam nedostanu, jo. Tuhle pomalou taktiku dělal proto, abych se tam dostal. Respektive, abych si na něco ušetřil a proto se dostal dál. Sbírat to nebudu, protože to vůbec nechci, jaký věci. No, zabijím se tady už dobrovolně. Tím, že zbytečně spěchám. No, uvidíme. Tohle jsem šel takovou dobu a když teďka nic nebudu sbírat, jak dlouho to bude trvat, jestli to vůbec tam dojdu. No. Abych se na ně asi vykašlal. Když jsem se na ně chtěl vykašlat, tak jsem měl jít ale tamhle tou druhou stranou. A vlíct tam do dveří, aby zmizeli, takže se mi to vymstilo. Tak. Ježiši. Žiju a nic se mi nestalo. A ani nemám moc ubráno a jsem myslel, že to dopadlo špatně. A to nedopadlo se úplně tak špatně. Já jsem si chtěl posunout obraz, ale trošku jsem si neuvědomil, že jsem na pohyblivý plošině. No a co s těma dle? Tady mám normálně nechat a jít dál, jo? Dobrý, no. Co s tím? Sem bych se dostal tady, kdybych je zabil. Proč mě napadají furt nový způsoby, jak to hrát? Nahoru půjdu rychle a až tam přijdou tyhle ty blbci, tak je zabiju normálně pomalu, aby se mi nic nestalo.
Že tentokrát je budu zabíjet kvůli tomu, aby se mi nic nestalo, a ne kvůli tomu, abych z nich měl prachy. No, sakra, velký skok potřebuju. To vypadá, že on už se tomu nevyhne. Tomu šípu, když se skrčí. Když jsem neměl sílu 2, tak se tomu klidně vyhnulo. Počkat, vynuluju tady červy. A je klid. Tady byly taky vlasy, že jo? Potřeba pamatovat, kde, kdy, co bude. Ježíš, to byly... Byly tady teda, no. Dobrý. Tak takhle to nepůjde. Takhle to nepůjde. Už mám půlku, jsem se skoro mrtvý. Kdybych šel rovnou sem, abych je vymazal a šel zpátky, jak to. No jak to, že mě tady zabíjeli vlasy předtím, když jsem tady se zdržoval dlouho, tak mě nezabíjeli. Asi jsem byl jinde a pak jsem to jenom proběh. Do kyseliny padám, no trapný. No míň než polovinu, no. Ty letci zase tady budou otravovat. Jsem měl jít, no, teď už se tam nedostanu, na druhou stranu. Bych je vymazal těma dveřma. Já si vymažu mým způsobem. Ne, tenhle tam bude ještě opruzovat. Už to zalomilo radši. Jsem sice nějak zapadlej v plošince, ale zřejmě to ničemu nevadí. Už zase nevím, kdybych byl aspoň naživu. Já jsem říkal, že je pomalu zabiju, že jo? To je moje pomalá taktika. Kde je? Odešel. Zabito. On skáče tak divně, že vypadá, že skočí málo. A přitom letí strašně daleko. Mě to neustále mate. Já jsem netrefil toho jednoho. No jenže když mám takhle málo životnosti, sakra. No, ne, jak to ještě, jo? Myslím, že dali pokoj. Tak tady ty vlasy nejsou, tak ty byly tam níž. Ježíš, kolik jich tam ještě bude. Když je zrovna nepotřebuju. To už musí být všechno. Tak. Posuneme obraz. A jsou tu zás. Takže zase na ně zkusím tohle. Tak další. No, to je dost. Sakra. Taková nadílka. Ještě posunu obraz, oni jak vyskočí, potom tak popadají dolů. Už asi nepopadají. A nebo všichni hned popadali. Ani to nebylo vidět. Tohle tentokrát chci. Hm.
No, jsem zase tady, já tady musím rychle nahoru, že jo, nebo jak jsem to tady vymýšlel. Že mě zabil červík. Teď jsem myslel, že se napíchnu. Rychle vymazat krámem. Tak tady by byl krám, no, jenže tady by mi těch 390 nestačilo. Tady už mají přirážku zase na to peří. Takže i kdybych sem dolez, tak to mám na prd. Tak tamhle jsem nebyl. Protože tady jsou tyhle ty skokani a já je zkusím teďka tady vykuchat. Doufám, že mě nezabijou. No tak by to mohlo jít. Pojďte, čekám na vás. Nebo všechno. To jsou takový parkanti jak to. Vždyť nešli. Tady se nemůže člověk spolehnout ani na nepřítele. Určitě stačí jedna rána, zase tady napíchnu. Nenapíchnu, oni tam brouchají furt, teď nešli ani po druhý už a zase šli. Já se z toho zblázním. Já nechci se tam dostávat znova, ale chci, to je to nejhorší. Proč to není nějaká blbá hra, kterou nechci už hrát? Když vidím, že mám šanci se tam dostat, tak chci se tam dostat. V čem byl teď problém? Teď byl problém v tom, že jsem si prostě někde nechal trapně ubrat. A hlavně tady ke konci, že oni tam říkali, já jsem to viděl, že tam už se nikdo neobjeví. A najednou jo. Jenom aby mě tam nalákali. No a zase tady úplně trapně do sebe nechám se trefit. Proč to dělám? Pak mi to bude nahoře chybět. Tak to už nemá cenu, ale jdu pryč. Tak. A teďka ale opravdu. Palte všichni, jdu. Teď tím, že jdu rychle, kdybych šel normálně takhle pomalu, v klídku, tak ho zabiju za obrazem a nic se mi nemůže stát nikdy. Ježiši Maria. To je zase, že chci jít rychle, jo. Kdybych se vrátil o krok dolů, o ten schod, tak se mi taky nic nestalo. Ne, nechci to prodlužovat. No, tak to budu hrát znova zase. Pak zjistím, že nějakým tlačítkem nebo kombinací obou se tady hází nějaká atomovka, která mi dobije 10. Hele, já jsem ho zabil. A mám 0. Zabil jsem vlasy. No, 390. To bych musel na začátku kempit už od začátku hry. Na kempit si 390 a koupit si to tady. No s tím zatím to nemá cenu. To tady zbytečně prodlužuju to, že to budu pak zase stejně opakovat. Dvakrát mě někdo zobne po mně. K ničemu. No, takhle nějak to hrajou profíci, akorát, že vědějí, co dělají. A no, teď jim tak skáču a náhodou žiju. Červ mi spadne na hlavu. To protože jsem měl ještě moc životnosti, no. Teď už je to ono. Teď už mám úplně nula.
No, tady je mám zabíjet, jo, takhle trapně. Ještě posunu obraz, aby popadali, pokud to půjde. Vyskočej. Oni nejdou, ale já udělám krok a oni vylítnou. No, přesně, já jsem to věděl. Já už znám ty jejich triky, teďka už jim to ale nevíde. Teďka mě ještě sice zabijou, ale příště už mě nezabijou. No, zase. Nevěřit jim těmhle. Já asi zabijím tak strašně rychle, že oni se nestíhnou obnovit tady. Tak to už je všechno. Tak, teď budete padat do díry. Nemáte tam podlahu, to jsem zvědavý, co uděláte. No, ukažte se. Skočej. Aha, oni podvádějí, oni tam mají ještě podlahu, ale kdybych tam spadl já, tak víme, jak to dopadne, no. Nejdu nikam, já vím, že vylezou. Ještě aspoň třikrát, bych řekl. Takže jedna. Nezbírám prachy, stejně to tady mají drahý v tom krámě. Dva. Byli poslední, jo. No, moc tomu nevěřím, ale dobře. No, teď se napíchnu na vidle a nazdar. Červ mi spadne na hlavu. Naposled to zkusím. A tentokrát ale trošku opatrnějíc. A jestli teď to nevíde, tak už končím. O, jsem trefil tou šikmou střelou nahoru. Nebudu vám tam nechávat ten spawner nahoře, ze kterého se rodíte. Posunu to hezky takhle na to, aby tam byla zeď. Máte smůlu. Tak. No, mám plnou životnost. Se možná ty vlasy objevují, kde se jim zachce. Tady se minule objevily. Jdi pryč. Ale já jsem nebyl tam dole, já jsem je teďka na stupínku. Ne, teď už jsem šel do toho, do prčic. Jsem se v les jenom kvůli tomu, abych je zabil. No, už mám ubráno a dokonce dvě čárky. Vlasy jsou asi zlý. Ne, nezabijte. Nechte mě bejt. Stejně ně nechci počíhat. Jsem se chtěl jenom skrejt, schejbnout. Co to tady zase vyvádím pro boha? Víte tohle, nebo jsem to takhle dělal? Jsem šel nahoru? Asi jo. Oni mě netrefili, tak co dělám? Jdu. Já. Tak, teď to začne. Posunu obraz.
radši v klidu pozabíjet. Věřit, teda nevěřit jim, že skáčou. Tohle jsou ještě ty normální, jo. Ty jsem tady farmil. Ještě to posunu. Tam bude se hodinu skákat někam. Tak, teď už jsem v tom svém rytmu. Tak, se mi to líbí. Červové tam něco vymýšlej, ale stejně nakonec propadnou dolů. A koukám, že to ani asi není urvaný sloup na konci té vody, ale je to jako vodopád dolů, že tam tudy ta voda teče pryč. A oni tam tudy propadávají. Jsem si furt myslel, že je to sloup. Protože ta voda je taky růžová a ta, co teče, ta je modrá, no, tak to je trošku divný. Tak hele, už doopravdy nechoděj, takže já jdu. Co to tady děláte? Tak, když začne někdo vylítávat, ano, a to se posunu. Tak, tady si zase počkáme, abych mohl tamhle nahoru ještě proskákat. A tady je to takový bezpečný, já radši počkám. Když je to poslední pokus, tak radši počkám. Ještě nepůjdu, ještě jim nevěřím. Takže půjdu. Dobře. A během toho, co tady stojím, tak zapomenu, jak se ta hra ovládá. Pak tady po mně chtějí nějaký výkony. Červy. A tady jsem v té pasti. Tady jsem musel nechat zranit, anebo bych musel tam zůstat. No, tak tady jsou dva tyhle ty vůbec. Nemám šanci, že musím pryč. No, to je to místo přesně, jak jsem si minule říkal, že... Tady zase jsem měl skákat ze zdola, ne tam ze zhora zprava. Jak jsem říkal, že tam nesmím čekat, nebo co jsem to tam vůbec říkal, že tam nesmím. Tam vlezu. A oni začnou, jo jasně, no. Vylezou vlasy ze země a ještě tam skáčou ty hnědáci. Takže tam nemám čekat, tam jsem měl jít dál, i když ty hnědáci tam přišli. No, sakra. No ale teď už končím. A chtěl bych se dostat dál. Mám tady kód, když tak. No a do hlavního menu se nepodíváme. Takže co bych o tom řekl? Grafika průměrná. Ale zajímavá hra. Je tam zajímavý to, že já jsem se vlastně nikam nedostal. Že? Já jediný, co jsem udělal, tak jsem si koupil nějaký levný úplně blbosti, který stejně jsem tam během hraní mohl sebrat. Klíče, který nevím, k čemu jsou. Nevím, proč na začátku byl ten prázdný krám. No a většinu věcí tam nemám, že jo. Žádnou zbraň jsem nesebral nebo nekoupil. Neušetřil si, protože jsou hrozně drahý. Jestli to jsou vůbec zbraně, nebo co to je, k čemu to je. Poklad jsem nesebral. Tam nějaký tři věci můžu sbírat, sebral jsem jenom jednu z nich a to je klíč. No. Životnost mám hrozně krátkou, malou. A doplnicí můžu jenom, že si to koupím v krámě, anebo někde najdu pohár. To je sice hezký, ale když... Ale chtěl by to nějak tu životnost prodloužit, ono to možná jde, ale to bych na to musel ušetřit, no. A zase mi to nějaký jako divný, jako jestli se to má hrát takhle, že tam mám kempit a všechny ty vlny nepřátel vždycky vyzabíjet a vyzbírat ty srdíčka, abych si potom mohl něco koupit, to je divný. Jakože bych si měl jich zabít trošku víc, to bych ještě pochopil, ale že tam mám takhle stát na místě a čekat, až oni tam čtyřikrát přijdou a všechny pozabíjet a pak skočit do díry, aby bejt po mně a dělat to zase znova, to teda nevím.
ale ku podivu mě to bavilo. A je tady dobrý to, že tam nejsou životy, ale že opakuju furt ten jeden level. Trošku blbý je, že teda můžu snadno spadnout dolů do toho nicu a to mě zabije okamžitě. Ale zase je dobrý, že ty nepřátelé mě neodstrkávají, takže i když mě zranějí, tak já chvíli blikám, ale neodkopne mě to. To kdyby tam bylo, že mě to odkopává a schazujou mě dolů, tak už to dávno nehrajou. Jak dlouho to hrajou? Skoro 2 hodiny. No, tak to už bych měl nervy na dranc. Ale takhle to je v pohodě. Takže mně se to líbilo a bavilo mě to a chtěl bych se dostat dál. A zase je to ta hra, kde mám ten pocit, že když zhebnu, takže jo, teď už bych to přece udělal jinak, kdybych tady to udělal. Kdybych to tam proskákal a nečekal tam. To je přesně ta samá chyba, co jsem udělal předtím. Pak jsem ale 10x chcípnul a hrál jsem ještě hodinu a teď jsem se tam dostal znova a už jsem zase zapomněl, že jsem to měl proskákat. No. Takže teď, kdybych se tam dostal, tak bych to proskákal a aby se pode mnou neobjevily ty choboty, nebo co to je. No a možná bych se dostal dál. Takže za mě zajímavý, no. Akorát je to taková jednorázovka jako ve smyslu, že to jednou zapnu a pak hraju, dokud to nevypnu. Protože už se nemůžu to zapnout znova od začátku, dá restartovat tu hru. No ale docela dobrý, no. Ale super hodnocení bych tomu asi nedal, no. Pořád mám pocit, že tam hraju něco trošku blbě. Že je to zbytečně těžký, aniž by nemělo. Ale nakonec asi ne. Ale spíš taková lepší hra, bych řekl, že to je. Asi nejvíc tomu pomáhá to, že nemusím hrát úplně od prvního levelu. To taky, kdybych hrál úplně od prvního levelu vždycky, měl třeba 3 životy a pak od prvního, tak už by mě to nebavilo. Ale tohle je ještě dobrý. A připadá mi, že tam bude asi hodně levelů. No takže chtěl bych se dostat dál, ale asi by to bylo na díl. A kdybych měl v té době NES, tak tuhle hru bych chtěl, protože ta by vydržela na dlouho. Takže dobrý. A i když to hodnocení sakra... No super to asi není, opravdu. No, ale je to takový dobrý, hodně lepší průměr, podle mě. No. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru na příště. To máme tady, tuhle odstraním. Kid Icarus, proč to má takový divný jméno? Jako Icarusovo dítě asi. Dobře, no, možná. Proto asi jdu nahoru za tím Ikarem někam do nebes. A proto možná neumím lítat. Jsem dítě, ještě jsem se to nenaučilo. Takže máme tady další podporu od Scatmana. Díky. Hned ti to přičtu. Tady další 30. Máme 56 podpoření Amigy. Muset nějak vymyslet, že se to tady začíná nějak množit. V životě nevyplejtvám. Takže vemu platformy. Vylosuju. Ze který bude příští hra. Samigy. No. A jak se mi to líbí. Dneska dostala novou podporu. A hned je vylosovaná. No a tady budeme zase čekat dlouho, než se to dá do toho losovadla. Protože tam milion her, jestli neudělali nějaký update prohlížeče, který by to zvládl rychlejš. Takže mezi tím můžu říct, že tady se můžete podívat na odkaz, kde najdete seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak s nějakou schopností a přezdívkou pod kameru. Plus 30 podpor nějaký vybraný platformy, která se bude losovat častějiš. A nebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez toho losování. No a já tady budu teďka chvíli čekat, než se to tady nalouduje. Prohlížeč nestíhá. Mě zajímalo, jak je vytížený procesor. No teď už to nestihnu. Ale příště bych se mohl podívat, až příště vylosuju Amigu, jak to vytěžuje procesor. Aspoň jedno vlákno by mělo jet na 100%. Tak, přidáme. To už bude rychlejší. Tak. A můžeme losovat.
Tak co pak to bude? Hlavně to není nějaká německá adventura zase. Tromlus the enemy within. Tromlus, Tremlus, mě něco říká. Tak to neznám. A dáme ještě první náhradník a druhý náhradník, takže první. Curse of Enchantia. To znám. To je adventura, ale ne německá. A to je asi jediná, nebo jedna možná z nějakých dvou, která se mi kdy líbila. Klikací. Protože tam nebylo, aspoň si myslím, že tam nebylo tisíc, no nebylo. Jako v těch písičkářských, vždycky je těch tisíc tlačítek, seber, odevři, táhni, tlač a podobně. Tak tohle tady nebylo, už nevím teda, jak to vypadalo. Ale vím, že tam začínám na začátku jako vězeň přivázaný na zdi nohama nahoru. A pak jsem to chvíli, myslím, jsem to nikdy dlouho nehrál. Ale to je náhradník, no, takže to stejně hrát nebudu, pokud ta první vylosovaná hra nebude blbost. Ale tyhle hry mají vždycky takovou nepříjemnou vlastnost, že buď se tam dá udělat něco, že to pak nejde dohrát, anebo člověk vůbec nemůže přijít na to, co tam má dělat. A druhý náhradník teda? Cartoons. Tak to nevím. To mi taky nic neříká. Takže první dvě neznámý hry. Tromlus, nepřítel zevnitř, jo, nebo uvnitř. Tak to vůbec netuším, co by to mohlo být. Absolutně vůbec ne. Ale ten nápis nebo název zní tak trošku nějak složitě, že by to vypadalo na nějakou strategicko nějakou složitou věc, která mi vůbec nepůjde a nebudu vědět ani, jak se hraje. To by k tomu mohlo sedět. Něco takového. No a tato druhá hra, to znám. A jak říkám, nikam dál jsem se nedostal. Pak jsem to jednou, si pamatuju, že jsem se zkoušel dostat dál. Ale pak jsem tam zůstal bloudit v nějakých podzemních jeskyních a tím jsem skončil. Jsem tam zabloudil dokonce. No a Cartoons, to vypadá, že bude asi něco podle nějakého kresleného seriálu. To bude něco na jednu disketu určitě. Takže jsem zvědavý, jestli tu první hru vůbec rozjedu. Jestli to nebude něco nějaký hrozně složitý. Něco jako SimCity, jednička nebo něco takového. Jsem taky nikdy nerozjel. Jako spustil, ale vůbec jsem nevěděl, jak se to hraje. Tak uvidíme.